Dobrý deň. Sadnite si. Volám se Mária Drazdechová a jsem vaša nová triedna učitelka. Ten příběh o manipulativní učitelce je prý postavený na reálných základech. Co bylo potřeba udělat, aby z toho vzniknul zajímavý fungující film? Tak my samozřejmě doufáme, že vznikl zajímavý fungující film a vždycky je potřeba najít to v tom příběhu, co je obecný, co, najít jeho téma, protože příběhy jsou na každém kroku, každý z lidí, kteří tady sedí, tak zažil řadu příběhů úmrtí, euforie, lásky a to nejsou ještě ty příběhy, že nemají téma, takže je potřeba najít to téma. Já myslím, že jsme ho po těch letech našli, nebo téma, který nám přišlo stále platný, a to je téma určitý manipulovatelnosti a strachu a lidské důstojnosti. A myslím si, že Petrovi se podařilo napsat ty dospělé, ty dětské postavy tak, že se snad z toho ten film podařil. Jak jste přišel na Zuzanu Maurery, proč byla nejlepší volbou pro hlavní roli? Úplně první, kdo na ní upozornil, byl kameraman filmu Martin Žarán, který, když si to přečet, tak říkal, že ta Zuzana by byla nejlepší. My jsme ale nevěděli, jestli ten film budeme točit v češtině nebo ve slovenčině. Měli jsme i jiné alternativy a z nejrůznějších důvodů se to nakonec točilo na Slovensku a my jsme dělali casting skoro výhradně teda mezi slovenskými herci a ta Zuzana, tak jak řekl Martin Žarán, byla ideální představitelkou. Učitelka je vlastně takový netypický Hřebejkův film, protože, jak říkáte, je natočený na Slovensku se slovenskými herci ve slovenštině. V čem to bylo jiné? Já si myslím, že to je takový netypický, typický film. Já myslím, že to je takový, že tam je poznat ten rukopis teda hlavně Petra Jirkovského. A já jsem se snažil, aby tam byly prostě skvělý herecký výkony. Pro mě bylo bezvadný, že jsem ty herce neměl s ničím spojený. Kromě Čombora Kaše, s kterým jsem kdysi točil Musíme si pomáhat. Tak pro mě bylo bezvadný, že já jsem je opravdu mohl vnímat, když jsou to herci, jako ty postavy. Takže, a myslím si, že tenhle ten zážitek se může dostavit od toho publika, že tím, že ty herce nezná a jsou senzační, že je to o to víc může zasáhnout to publiku. Pro české diváky tam některé tváře budou úplně nové. Na koho byste z těch slovenských herců chtěl české diváky především upozornit? No tak kromě Zuzky Maurery, no tak určitě na Zuzanu Konečnou, Evu Bándor, na Petra Bebiaka, kterýho český publikum zná především jako režiséra Příběhu prvního oddělení, tak ten tam hraje jednu z těch hlavních mužských rolí. Čongor Kaše je vynikající vždycky. Těch jmen je spousta, on je takový kolektivní, opravdu kolektivní hrdina v tom filmu, nejde jen o tu učitelku, ale o všechny ty rodiče. A taková kapitola sama pro sebe jsou ty děti. No. Jednu z těch hlavních rolí hraje vnuk Mariana Labudy, myslím, že nezaostává za svým dědečkem ani za svým tatínkem, kteří jsou taky herci. Já myslím, že se to podařilo, ale tak já od toho nemám ten odstup. To jste mi nahrál tím Petrem Bebiakem na poslední otázku. Vy jste měl ve filmu jako herce dva režiséry, Petra Bebiaka a Martina Šulíka. Jak se režisérovi režírují režiséři? No tak režiséři se režisérovi režírují strašně dobře, protože oni, jak to znají z té druhé strany, tak vědí, že máte spoustu svých starostí a nepřidělávají vám nesmyslně. Martin Šulík tam hraje čistě z přátelství malou roli a pro mě je to důležité, že si Martina nesmírně vážím a mám ho rád osobně. Petr Bebek zase je stálej spolupracovník Martina Žarana, kameramana filmu, a který ho tak trošku přesvědčil, aby znova hrál, že Petr jako herec začínal, ale dneska je to velice dobrý a úspěšný režisér. Ten hraje, dá se říct, jednu z hlavních mužských rolí a jeho role je zajímavá tím, že tam dlouho nepromluví a vůbec i v tom závěru mluví velmi málo, ale ta role je klíčová. Takže to je ten jeho výkon, já zbožňuju, protože je v tom minimalismu prostě nenahraditelný. A pak bych ještě teda upozornil na jednu osobu, a to je Martin Havelka, což je český herec. A myslím si, že to může být velký objev pro publikum, který ho nezná. Já nejsem pomstichtivá.